A teď by měl fungovat. Dobrý den. Děkuji za pozvání. Tady jsem na tuto diskuzi. Já jsem Martin Adámek z katedry botaniky Přírodovědecké fakulty. A musím se to tady zase trošku nahodnout z jiného směru. Do směru takového přírodovědného, ekologického, botanického. A tak já se pokusím teda v rychlosti tady splácat dohromady něco o požárové ekologii, obecně o požárovém managementu, který se ve světě používá u nás zatím ne, teda je možné, že by mohlo některé problémy, co jsme slyšeli tady vyřešit, a taky, co se vlastně po tom požáru děje, v tomhle se z hlediska, jak se obnovuje a tak podobně, z hlediska přírody. Tady jsem si vypůjčil teda takový ilustrační obrázek právě z požáru Českého Švýcarska. Doposud jsme byli zvyklí takovýto obrázky umístěvat na prezentace, jsme brali někde z Ameriky, protože u nás většinou to možná pan Hasič, jo, je tady, mohl potvrdit, že doposud ty požáry nebyly takhle silné, že většinou to byly prostě požáry hrabanky ze přízemí, a tohle to se dělalo spíše v Americe, v jiných úvodů, ale teď poprvé konečně si můžeme učit obrázek, který je od nás. Tak. Nejde. Jo. Teď už to jde. Jo, tak jenom hodně teda stručně k tomu ohni. Oheň se vyskytoval na zemi v podstatě od samého počátku výskytu suchozemských rostlin. Takže jak tady pan kolega nastínil něco o tom trojúhelníku, řekl, že je potřeba palivo, vzduch a nějaký zážeh, tak to vzniklo hned, jak se vyskytly první suchozemské rostliny, Erinofyta, prvohorách nějakých prostě před 300 miliony let před současností. Dokazují to nálezy z budovnatělých poustů, tyhle těch herniosy, které se dají nalézt. Ty příčiny těch nejstarších požárů byly samozřejmě přírodního původu, blesky, nějaké pády meteoritů, nějaké jiskry, když po sebe přísnou kameny, dokonce i to samovolné vznicení jako nějakého seníku a podobně, nebo nějaké biomasy. Ale už zhruba od asi před 2 miliony let přichází další příčina, a to je člověk, který vytáhne trhony a aktivně zakládat, nebo udržovat, nebo šířit. Dokonce bylo zjištěno, nebo dokázáno použít ohně u našich předků Homo erectus. Takže opravdu dá se říct, že už od téhle doby člověk do toho zasahuje, do toho požárového cyklu na Zemi. A dodnes, a vlastně vždycky tak bylo, že výskyt požáru na Zemi je řízen různými klimatickými, biotickými a biotickými faktory a taky lidskou aktivitou. To prostě tak je. Tak vždycky bylo. Nechodíte. Tak a něco z té požárové ekologie, co to je? Je to poměrně takový jako, nevím, jako mladý obor ekologie, který vznikl v druhé polovině 20. století v USA. Proč zrovna v USA? Proto, protože se tam dostali ty evropští kolonisté, viděli tam ty původní ekosystémy, ve kterých do té doby hospodařili ty původní obyvatelé, takzvaní indiáni. A potom, co tam přišli vlastně ti Evropané, tak přistupovali k tomu po svém, to znamená, že ty požáry začaly aktivně hasit, čímž došlo k tomu, že ty požáry na určitou dobu zmizely z té krajiny a bylo to potom, co se s tím ekosystémem děje. No, že se měnily ty ekosystémy před očima oproti tomu, co viděli předtím, dokud tam byly ty indiáni. Takže začali studovat, co dělají ty požáry s těmi ekosystémy, jestli jsou nějaké adaptace druhů, rostlin, živočišných, i celých ekosystémů, společenstev na ty požáry, tak jste, jaká je požárová historie nějakých těch ekosystémů, znamená, jak tam hořelo dříve a tak podobně. A potom stanovit víceméně pro každý ekosystém optimální požárový režim. To vlastně znamená ten požárový režim, protože se nedá říct, že by některý druh nebo společenstvo bylo adaptováno na oheň, ale je adaptováno na takzvaný požárový režim, to znamená způsob, jakým způsobem tam hoří, což v podstatě v sobě obsahuje frekvenci toho požáru, protože požár často bývá cyklický, je právě na nějakých lesích a podobně, sezonalitu, typ požáru, zda hoří po země nebo v korunově a tak dále, taky samozřejmě jak moc a prodlužit ten ekosystém se dá stanovit takzvaným fire return interval, neboli cyklus, ve kterém se přirozeně ten požár pravidelně vrací. Tak tady máme například nějaký takový příklad ze Skandinávie, z Taigi,
kde například na nějakých velkých místech, kde roste smrk hlavně přirozeně, tak tam třeba nemusí řet vůbec, což je taky ten určitý požárový režim, nebo třeba více než jednou za 100 let, a naopak na jako suších místech, kde jsou lišejníkové body, tak tam může přirozeně hřet i každých 40 až 60 let třeba. No a samozřejmě tyhle ty poznatky té požárové ekologie od začátku, to tak bylo myšleno, jsou hned aplikovány do praxe, v podstatě pro udržování nějakých těch ekosystémů a podobně v podobě požárového managementu, kterého se teda hodně využívá například v Severní Americe. Tak co vlastně dělá ten požár, čím se liší od klasických disturbancí nebo i narušení ekosystémů, což jsou třeba vichřice nebo žír tím podkorným mizem. Samozřejmě jako každá disturbance, ten efekt záleží na intenzitě nebo severitě. Tady je tady dva příklady, požár velké intenzity, kde prostě spořil celý les naprosto kompletně, požár malé intenzity, kde naopak podstatě nedošlo k žádnému odtady těch stromů. To jsme ostatně mohli vidět i v tom českém Žitřelsku, že ten požár tam prostě nespálil ten les kompletně, ale je to taková mozaika. Odstraňuje z porostu nějaké nízké citlivější druhy, které nejsou adaptovány na požáry, typicky jsou to keře a zmlazení stromů. No, naopak ty starší stromy, které často mají nějakou tlustou kůru, typicky třeba borovice lesní zrovna, tak ty to dokážu přežít a zejména tím starší jediné tlustší strom, tlustší kůru, tím je to lepší. Tak ty požáry samozřejmě i podporují určité druhy, které se dokážou s těmi požáry poprat a spálí taky organickou vrstvu, čímž ovlivňuje i chemismus půdy, protože tam dojde k rychlému uvolnění všech živin, které byly dlouho vázány tím opadu, takže ty rostliny to dokážou rychle využít. S tím souvisí tady ta změna organismu půdy, zvyšuje se pH a tak dále. Dokonce i ty uhlíky v půdě mají svoji roli, dokážou fungovat v podstatě trošku jako to aktivní nebo živočišné uhlíky, když si dáte, tak na sebe vážu nějaké prostě látky, které třeba inhibují klíčení nějakých rostlin a podobně, takže tak. A dá se říct, že kde hoří často nebo pravidelně, tak se tam může vytvořit takzvaný požárový klimax, nějaké blokované současné stádu, kde se vyskytují právě adaptované druhy. Tak a tady jsem tak nějak se snažil zjistit víceméně jako z literatury, čemu se vlastně požárový management využívá ve světě. Jo, většinou jsem bral teda příklady ze Severní Ameriky a ze Skandinávie, kde se to praktikuje. Takže takovým klasickým příkladem je prevence katastrofických požárů, a to z toho důvodu, že prostě když tam dlouho nehoří, což se například dělo právě v Severní Americe, potom se to začalo intenzivně hasit, tak se tam prostě nahromadí ta odumřelá biomasa, ty větvičky a podobně, a pak prostě tam jednou chytne tak, že už to prostě nejde asi pořádně obtížně. Takže dochází pak ke katastrofickým požárům. Samozřejmě může docházet, když se to tak nějak jako... Jo, tím chci říct, že ten požárový management samozřejmě se dělá tak, aby ten les neschodil kompletně. Jedná se o řízený požár, neřízené intenzity, podle toho, jak se to nastaví. Takže může docházet nějakému hnojení lesa, redukce vrstvy opadu, například z likvidace lithium potěžby, to se v podstatě dělá i u nás, jo, pálení klestů na pasekách. Může to podporovat zmazení dřevin, zmazování, případně to používají i nějaký ovci, například Severní Americe, že vypálí kus lesa, on tam pak vyroste tráva v podstatě a na to se tam stahuje zvěř, píce pro zvěř. Tak dokonce se tím dokážu kontrolovat i nějaké škůdce, například nějaké hubové choroby stromů, si papka borovic a podobně. A pak jsou takové spíš ty ochranářtější už účely, v podstatě obnova a podpora přirozené struktury ekosystému, což je příklad zrovna těch amerických nějakých ekosystémů borovicí těžkou, úplně ponderosa, což byly takové jako parkovité lesy, když v nich tak jako hřelo trošku, sice často, ale s nízkou intenzitou, tak ten oheň tam udržoval takový jako ten parkovitou krajinu, kde v podrostu rostlo spoustu i zástupnějších druhů, ale potom se tam začalo hasit všechno, prostě tak ty lesy se prostě zatáhly, zatemnily a ty zástupné druhy z toho podrostu začaly mizet. Takže tím, že se tam vrátí ten požárový management v určité intenzitě a frekvenci, tak se dokáže ten
ekosystém se vrátí do toho původního stavu. Tak samozřejmě může to podporovat nějaké vzácné rostliny, živočichy, případně udržování bez lesí, to už je zrovna případ třeba i brd, o tom vám řekne kolega tady. A ve Skandinávii se to dělá taky a ty důvody jsou třeba, aby se tam udržela kontinuita různých sukcesních stádí v krajině. To znamená, aby všude byly, aby ty krajiny byly čerstvá požářiště, starší požářiště a tak podobně, aby vždycky nějaké to čerstvé tam bylo, že už využívají právě nás, například živočiché, třeba ten brouk, kraset ohňový, což je u nás například záchytný brouk, byl spatřen na spáleništi právě v Českém Švýcarsku. A je to brouk, který dnes tak velmi aktivně tam letí právě do té souře, tam klade potom vajíčka do ohořelého dřeva. A nebo třeba tato rostlina, tam byla tady ten kafel český, tak ten je taky u nás začínal vyhynulý, ale ve Skandinávii je ohrožení doutrý, nevázal na ty spáleniště. Nebo takový zajímavý případ je, že se obnovují nějaké takové jako borové hustníky, takový době, takové ty prostě umělé výsadby borové v nějakých třeba bývalých vojenských prostorech, tak aby se tak nějak vrátili do přírodního stavu, tak se prostě zapálejí. A on ten oheň tam jako částečně pár těch stromů, které vymáhají, ale taky spousta jich přežije, takže to je potom taková heterogenní struktura. Toho se právě taky využívá. Tak tady máme jenom nějaké příklady ze světa, co jsem viděl tady v Americe. V Minnesotě třeba prováděli lesníci požárový management a je to z různých důvodů, taky aby se tam studenti na to zacvičili. Ale jedním z těch důvodů je taky, co říkal kolega tady, kapitán Hasič, že právě jim jde o to, aby spálili ten podrost, že když je tam pod těma borovicema ten podrost, tak pak je větší riziko právě, že to jde do kodů, ten podrost, no, že vystoupá po těch. Typicky to byl růstají dětle tam nějaké, tak oni se jich snadí zbavit. Tady jenom vidíme, jak to obráží asi týden po tom požáru. Potom musí zapršet. Ani nemusí. Musí pročet, že to tak. To bylo brzo na jaře, tak tam ono to nebylo nouze. Ještě tam pravopak byly teda obrázky. Finska, jo, to taky se dělalo víceméně ochranářských důvodů. A bylo se už poprosit dále. Tady vidíme nějaký příklady, jak vypadá takový schořelý les v Americe. Tohle to vlevo je les schořelé borovice pokroucené, která má tři na požáru a to má šišky, které se otvírají pouze nad požárem. Jo. Takhle vypadá, když ty šišky pohodí, vypustí ty semínka najednou do toho popele, kde se těm borovičím tam věří, rychle rostou. Následuje velice intenzivní obnova toho ekosystému, jako tam samé borové semenáčky. Tady naopak je ten les s tou borovicí těžkou, která naopak se snaží, má trošku jinou strategii, díky velmi tlusté kůře, borce se snaží ten požár prostě přežít. A díky tomu ty požáry jsou taky nízké intenzity, na rozdíl tady od těch borovic, které to nechají vystoupat, až do formy se mohly pak rychle mladit. A tady máme takový analogie. Vypadá to sice jako v Americe, ale je to na Kokořínsku. Takže tady vidíme, když kořínku les na Kokořínsku, že taky dochází borovice lesní, může taky se velice intenzivně obnovovat. Případně, když hoří s menší intenzitou, tak to dost těch boroviček přežije. Tady pak už obráží nějaké bojůvky a podobně. Takže na první pohled vypadá dost podobně. Postoupit tady už teda, co jsme dělali, nějaký vlastní zelí. Šetření, tak tohle je mapa lesních požárů v České republiky na územích obcí. Jsou to pouze lesní požáry v letech 1992-2006. Vidíme tam určitou teda koncentraci těch požárů. Tady v severní Čechách, tady okolo Plzně například, nebo tady na Moravě. A snažili jsme se zjistit nějaké teda faktory, které za tím stojí. A nebudu se pouštět moc jako metodický věcí, jenom rychlé výsledky, co nám z toho vylezlo. Vylezlo nám celé, že vliv hraje všechno možné, i turismus a blízkost obcí a tak dále. Ale snažili jsme se i vytipovat právě přírodní faktory, co zatím stojí, které ovlivňují, které by vlastně se mohly vytipovat nějaké přirozeně vhodné území, tedy kvůli přírodním podmínkám.
v České republice a zjistili jsme, že co pozitivně ovlivňuje pravděpodobně požáru je přítom jehličanů, zejména borovice lesní, dokonce i když je v tom zamčaná bříza, to úplně nevím, jestli nebyl nějaký artefakt. Teda. Potom členit to v terénu, čím členitější byl terén, byly tam nějaké skály, rokle, všechno, tak to taky velmi pozitivně ovlivňovalo pravděpodobnost požáru. Potom malé nadmořské výšky. Jo, tady máme ústrační počty požárů podle vegetačních pásem, což je tohle, to jsou nížiny, pahorkatiny, podhorské oblasti, horské, tak samozřejmě čím výše, tím méně požáru tam je kvůli srážkám pravděpodobnosti. A samozřejmě taky čím propustnější půdy, jistě ještě trojité, taky. A tady bych teda si dovolil říct, že to všechno právě se odráží v těch tiskontových skalních městech, což je například to České Švýcarsko, Kukořínsko, takový Český ráň. Tady ještě máme nějaký ilustrační graf, kde jsme přesně počítali zase počty požáru podle geologického podkladu a geomorfologie. A nejvíc tady vyskočili právě ta tiskontová skalní města, tady potom jsou ploché území, pískoutelé, žula, četitňáři. Takže sice kolega Hruška říkal, že to byla náhoda, že možná v Českém Vícařsku, já si to nemyslím. Prostě ty pískoutí oblasti byly vždycky hořvalé a budou. Tak jdu dále. Jo, to předtím. Teď jsme sledovali, co se teda děje po těch spáleništích dlouhodobého hlediska. Udělali jsme pouze místa v lese, kde nedošlo k nějaké lesnické obnově, kde se tam vyvíjel samovolně. Protože jsme chodili jenom v lesích pískovcových, kde dominovaly body. A navštívili jsme asi 70 spálení dohromady, stáří až rok, až 192 let po tom požáru. Tady vidíme tak jako nakresleno, jak jsme to teda názorně, jak to zhruba dělali, říká se tomu. No prostě jsme rekonstruovali to teď vývoj toho lesa podle různě starých spálení. No a co nám to vylezlo? Tak jsme taky zkoumali, jak to ty stromy přežívají podle intenzity toho požáru, kterou jsme nějak jako odhadli. Na to byla metodika. Tady vidíme les po velmi intenzivní požáru v Českém Švýcarsku, na Hradní skála, rok po požáru. Tady vidíme méně intenzivní požár na Kokořínsku, kde jsou ty borovičky možná jako do půl metru, to se tam obrazilo. A tady vidíme teda výsledky, jaké stromy, jak to přežívají. A vidíme, je to srovnáno plus-minus podle odolnosti těch stromů. Takže nejodolnější se ukázal dub zimní, který nízkou intenzitu přežíval až z 90%. Jo, tady je potom počet těch pozorování, takže tady pouze je jedno pozorování, to teda je úplně relevantní. Ale vidíme, že i tu nejnižší intenzitu přežíval skoro 90%. Je to také ráno, jenom, že ty duby dokážou obrazit, když pohoří, tak obrazí z kořenů, to je tam napočítáno. Teda. Ale zajímavé bylo, že moudří třeba se ukázal jako poměrně odolný, tady 71%, 63% jedinců spočítaných. A ta borovice lesní, což byl největší vzorek, protože to byly borové lesy, tak to poměrně přežívala taky slušně i tu nejvyšší, takže to skoro 40%. Naopak třeba smrk naopak měl velmi velkou mortalitu a ty nejintenzivnější požáry nedokázal přijít skoro vůbec. Takže jsou rozdíly mezi druhy, které stromů, jak to dokážou přijít. Tak, jdu dále. Jo, tady máme takový graf vývoje toho lesa. Jako vegetace, je to zhuštěno do nějakých skupin. Já si se budu držet jenom tady toho posledního grafu, což je zmavnění těch stromů. Takže tady je osa na ose. X je věk po tom požáru. Tady je jeden rok po požáru, tady je nějaký těch 192 let po požáru. A tady vidíme, co se děje, jaké typy stromů tam zmazují. Takže úplně na začátku tam dominuje zmazení pionýrských stromů, jako je říza, osika, verbalíva a podobně, ale vidíme, že tady zhruba po 15 letech už to vyznívá a začnou být tady potečkovaný ten borovice lesní. No, tak by tady vyznívá trochu pomalejší náskup než ty klasické pionýry, jako tam říká, ale přesto tady zhruba kolem těch 10 let po požáru naprosto dominuje, ale tady vidíme, že s postupujícím sukcesním věkem najednou
už ty pionýři i ta borovice začíná být nahrazená s těmi jinými druhy, jako takzvané klimaxovými druhy, je to třeba smrk, bůh, zejména tyhle druhy, takže dá se říct, že ještě v borových lesích nějakou dobu nehoří. Nějaký zhruba tady jo, po 50 letech nebo 200 let můžou být začít nahrazovány v podstatě listnáči nebo silnějšími druhy. Je to proto, protože borovice světlomilý druh nedokáže klíčit už pod těma listnáčema, než to naopak ty listnáče pod borovici dáno. Takže dá se říct, že ty borovice, kdyby tam nehořelo třeba alespoň jednou za těch 200 let, tak by byly postupně nahrazovány právě těma listnáčema. Myslím, že ještě, prosím. Tak tady je takový schrnutí tady toho, že ta borovice dokáže to. No jisté měli přežít ten požár, tady máme třeba zizvenou borovici, kde se na ní vytvořila požárová jizva, to znamená, že byla poškozena, pak se to zacelilo. Někde zmáchová jezera požár a dokáže i dobře regenerovat právě na tom spáleništi, to je z toho Kokořínska, který jsme vydedukovali, že právě na určitých místech, která třeba v tom Českém Švýcarsku, dokážou ty periodické požáry zhruba s cyklem do 200 let udržovat borové lesy i na místech, kde podle lesáků, podle lesnické typologie měl být zničený nebo listnatý les. Takže to potvrzuje v podstatě i kolega Bobek, který tady byl zmíněn na prezentaci, který dělal požárovou historii těchto míst a v průběhu celého holocénu v půdě tam nacházel uhlíky borovic. I na místech, kde by podle lesnických typologů v podstatě ty borovice neměly být. Takže dá se říct, že na některých místech ty borové lesy můžou být i u nás udržovány požáry pravidelně. Tak. Jo, a tady teda mám ještě, pak jsme ještě se věnovali brdům, ale to já bych možná nechal pak tady na kolegovi. Tak jenom hodně rychle, možná výsledky mám byl ukázat, říct výsledky Ondro. No to tam, výsledky tam mít nebudu, tak jestli tam je něco, co se dá rychle interpretovat. No, tak hodně rychle Ondra to uvede, tak jenom, no tak asi já to nechal úplně na poslední slide, než tam je nějaký skrnutí. Nebo tady, jo, zkoumali jsme břesoviště, o kterém se říká taky, že v podstatě jsou závislé na požáru, a tady ta požár jistě vznikla právě díky aktivitě vojáků, jo, předtím tam les, který se kvůli vojáků vykácel, pak se na těch dopadových plochách střílelo, takže tam bylo nějaké mechanické disturbance a saliny, tam i hořelo každoročně, na to jsou záznamy tam podnictví na cyklu. No a my jsme tady s mojí bývalou studentkou právě to dělali jako výpouku. Vlastně nás zajímalo, jestli teda je oheň dobrý prostředek, aby se ty požáry, ty vřesoviště tam udržovaly. Takže tady pak máme sukcesní stáří toho vřesoviště. Měli jsme plochy, které hořely v tom vřesovišti od 0 až do 80 let. Nebo před 80 lety mohlo, nebo před rokem. A ukázalo se, že čím vřesní stáří toho vřesoviště větší, tím dochází větší mortalitě toho vřesu, to je tady ten vřesdek. Jo, když ty šipky spolu korelují, tak je to úplně přímá úměra, když je to nepřímá úměra, když jim pohlem spolu nesouvisí. A naopak zase, čím mladší ty vřesoviště, tím je tam tady více toho vřesu jedna, což jsou, ne, tady toho vřesu je, což jsou generativní semenáčky vřesu. A vřes jedna je vegetativní malý vřes, protože je mazení. Takže na začátku požáru se ten řez dokáže generativně rozmnožovat jako semínkama a vegetativně. A naopak čím je to sukcesní tráří starší muž. Ten řez odumírá, hromadí se tam taky opak, ve kterém už ten řez nedokáže, protože je klíčit. Tak, jestli ještě budou. A tady vidíme pokryvnost toho řezu právě během té sukcese tady je 80 let. Takže tady vidíme, že pokryvnost řezu po požáru narůstá až zhruba do doby nějakých 15 let po požáru a potom to vedou postupně. To znamená, že to společenstvo regeneruje, hromadí se tam ten odumřený řez. Taky vidíme, že během toho sukcesního stáří tam dochází k nárůstu brusnic, pokryvnosti nějakých bodů, jak brusinek, což taky v podstatě degraduje to, že se ještě narůstá tam samozřejmě i množství stromů, protože to narůstá nějakými břížami smaky.
A hlavně tam narůstá taky pokryt mechorostů. V podstatě tam se to zatahuje mechem a v tom mechu taky nedokáže ten dřez klíčit. Takže, no, tak já si můžu ještě další slide. Ještě jsme zkoušeli tady něco dělat se semínkama toho dřezu, kde jsme různě trápili a zkoušeli jsme, kolik procent vyklíčí. Tady máme kontrolu, tady jsme strkali do pece, ohřívali na nějakou různou teplotu 50, 75 až 100 stupňů. A zajímavé je, že i po tom ohřívání peci ty semínka dřezu byly schopni klíčit zhruba srovnatelně jako kontrola. Což byly vyklíčení semínka a vibračně bakterů. A naopak, když klíčili na opadu toho dřeseviště, tak nějak tak klíčili úplně nejvíc toho opadu, to prostě nevyhovalo. A když jsme vystavili studenému kouři, takhle experimentální požár na tvoře katedry botaniky, tak se ukázalo, že to jim prospíval úplně nejvíc. A tak to ušetřili, když jsme klíčili vyloženě nejvíc. No, tady ta čárka je průměr kouři. Takže to je jedině svědčí. No. Takže jsme teda výsledku požáru v Tepkonoši, kde skořila Labská louka v roce 2018. A pro místní správu ta zajímá, jestli jak se tam místní společenka vyvíjí. Ale z toho ještě nejsou žádné úplně výsledky, takže já bych to zatím přeskočil. Nebo tady jen jsou takový ilustrační obrázky. Tady můžete vidět smilkový trávník, kde jasně vidět hranice požáru. Jo, to zelený tam hořelo, protože tam došlo ke schoření dařiny a tady naopak už nehořelo, tam ta stařina zůstala. Jo, nicméně ten požár tam proběhl velice rychle tou stařinou. Hořelo tam 17. listopadu 2018 a 18. listopadu už tam napadl sníh, takže bylo to trošku jako sníma. Nicméně ten požár byl daleko méně intenzivní než třeba mesek, tam je méně toho paliva. Proběhlo to velice rychle, v podstatě to nenadělalo skoro žádné škody v tom trávníku. Skoro tam ani nedošlo k žádné změně druhého složení, takže v podstatě to si tam skoro nic nestalo. Až na pár detailů. Tady se ukázalo, že tam trošku první rok po požáru dominuje tráva bez kolenec modrý, kterou zrovna ochranáři tam nemají úplně rádi, protože situace je nějaké druhy. Ale to se potom ukázalo, jsme to sledovali 3 roky, že v roce 2022, tak už se to rozvolňovalo, ten bezkolen zareagoval bude velice rychle. No. Tak tady bych to chtěl jenom rychle shrnout, že tady výsledky těch našich chytřin, že z těch pískovcových oblastech byla dokumentována požárová historie až 7,5 tisíce let. To jsem tam teda neměl ten slide, to dělal kolega Přemysl Bobek, že borové lesy jsou částečně resistentní a rezilientní požárů. Požár má vliv na celkovou biodiverzitu, to tam úplně ten graf taky nebyl, ale taky to vyšlo, že po těch požárech prostě je tam více druhů než nespálených lesích a že periodické požáry v těch borových lesích budou péři bory udržovat i na tzv. Neborových stanovištích. A v těch řesovištích, která vznikla teda právě díky odlesní a disturbanci, včetně ohně, tak po 15 letech po disturbanci dochází k nim degradaci a dá se říct, že ten oheň může být vhodným prostředkem pro jejich udržení v krajině, jo, dřesoviště. Ale pravděpodobně by to šlo i nějak mechanicky. Tak, no. A v tom Krnapu se ukazuje, že oheň likviduje zejména porosty kleče a smrků, což zrovna ty zprávy by taky docela vyhovovalo, protože oni tam tu kleč vyřezávají mechanicky z nějakého důvodu, prostě mají pocit, že je tam moc. Takže je určitá možnost použít i ten oheň na to, i když samozřejmě je to prostě diskutabilní a nedokází po tom požáru výrazné změně druhého složení. Pouze těch schořelých porostech kleče se uchycují některé bionické rezy, které znamená z těch jedených vodových lesů, ale to jsou jako minimální věci. Takže to je všechno.